Kdo má zájem se podívat na kvalitní squash, ten můžete vidět na kurtu číslo 3. Tam je pro mě nejlepší zápas dnešního dne. To se něco přiučit, pojď na to. Thank you.
Na kurt číslo 2 Martin Hausnos. Na kurt číslo 2 Martin Hloch, Andrej Hausnos. Kurt číslo 1 Martin Exter a Hanka. Kurt číslo 1. Fakt celkem daleko, ale on to mohl hrát. Stavu tebe on mohl hrát. Kurt číslo 5, Dominik Skouba a Krištof Kadokvíl, kurt číslo 5. Daniel Šrámek, Eliáš Nemců, kurt číslo 6. Co se podíval, tady se
Na kurz číslo 4 Samuel Skiba a Sofie Hausprostová.